dneska v této legendární řadě pro té 478 se zhlédli právě těchto šestinápelových konvenčí. Jedná se o stříního lokomotoru se na konci městanoučí z prvnitřího paní generátora který pohání schodně těžké stroje T-69 Šmeláky, jednu z nejpočetnějších řad na světě, i když brže propojený, aby měl větší objem. A na točku už nám najela první vyrobená lokomotiva svého druhu. A my si ji pojďme představit. Protože s ní se přinášíme do roku 1944, tam nás podnesla za doprovodu signu s All Now, na to je Rolling Stones, z Thank you.
Thank you.
existence. Proto v hodinu na to napadu a pokrávám si pacitu.